Dobrý den, dámy a pánové, tady v sále i vy v online. A musím říct, že to je taková jako velmi zvláštní pozice tady, takže zdravím i naše panelisty. Já jsem Tereza Švarcová-Matýsová, jsem z ústřední knihovny Filozofické fakulty a dneska tady mám opravdovou čest zprostředkovat vám diskuzi třech akademiků, kteří zastupují naše tři česká a moravská, vlastně tady je Morava v převaze, že? Pardon, tak nic. Dobře, tak naše tři pracoviště akademická, knihovnická. Asi začnu představením paní doktorky Adélie Ralinkové, která je ředitelkou v závorce vedoucí ústavu informačních studií a knihovnictví na Filozofické fakultě na Univerzitě Karlově. Mě to strašně zaujalo, to ředitelka závorka vedoucí, tak jsem vám chtěla říct, která absolvovala tamtéž a odborně se věnuje především výzkumu informačního chování. A jako panelistku ji tu máme z pozice teda vedoucí toho pracoviště, která doufejme se s námi podělí o svou introspekci v tomto ohledu. A jako dalšího představím našeho hosta, tady už fyzicky sedícího, pana docenta Richarda Papíka, který působí jako docent na Ústavu bohemistiky a knihovnictví na Filozoficko-přírodovědecké fakultě Slezské univerzity v Opavě. Tam mě vždycky zaujme a zarazí to vaše filozoficko-přírodovědecké. To je zarážení. Který se odborně profiluje v oblastech rešeršních metod, online systému, informační podpory vědy a výzkumu. A já si dovolím úplně malou interní vsuvku. Já ho mám také jako guru rychlého čtení. To je koníček, no. To je koníček, no, ale třeba mě to docela jako změnilo život, ale aby se tam to nezvrhlo v marketingové okénku, tak budeme pokračovat v potřebování. Já jako poslední nakonec jsem si nechala domácí panelistku, paní doktorku Pavlínu Mazáčovou, která působí tady na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity na katedře informačních studií a knihovnictví. A možná bude mít malou výhodu v diskuzi, protože se opravdu oborově profiluje v oblasti informačního vzdělávání, informační gramotnosti. V poslední době byla velké úsilí do profilace kompetencí učícího knihovníka a má asi z nás všech i největší kontakt s tou sférou pedagogickou. Panelisté otázky viděli dopředu, vy účastníci ne, já jsem si dovolila, bohužel to mám jenom jednu, ale kdyby vám to nějak pomohlo v orientaci, tak jsem si vám to dovolila i vytisknout a já už si sednu. Na úvod bych vás chtěla poprosit, abyste představili vlastně stávající pozici, jakou má informační vzdělávání a informační gramotnost ve vašem kurikulu. Jestli třeba máte nějaký jako konkrétní předmět nebo více do předmětů, které se tady téhleté oblasti věnují, v jaké fázi studia třeba mají studující prostor se o tady téhleté problematice něco dozvědět a případně jestli se touhle oblastí zabýváte nějak i v té akademické, v té výzkumné rovině. Já vám dám prostor, chcete někdo začít? Já asi začnu. Jsem domácí, tak asi bych se měla nejméně ostýchat. Tak začnu. Tak co se týká našeho pracoviště KISKu, tak myslím si, že se informačnímu vzdělávání a informační gramotnosti věnujeme dlouhodobě a myslím si, že je to i určitý profil, který si neseme jako pracoviště oborové napříč republikou a svědčí o tom mimo jiné i tato konference, která se koná už po 11. a začala vlastně také jako aktivita rozvíjející kompetence učících knihovníků, byť hlavně v těch veřejných knihovnách, ale rychle se to přesunulo i do těch knihoven akademických, vysokoškolských. Takže to téma neseme dlouho a výrazem jeho jsou také četné publikace, které vznikají tady na tu
na této platformě. Teď aktuálně asi bych měla jmenovat publikaci Informační gramotnost, kterou vydal zde přítomný pan doktor Černý. A jsou to další a další aktivity. Ale co se týká předmětu nebo kurikula, tak ta míra zakotvení těchto témat je poměrně solidní, že významná, a už vlastně v tom bakalářském stupni studia tak máme hned na začátku povinný předmět, který se sice jmenuje psaní odborných textů, ale svým obsahem je do velké míry zaměřen právě na rozvoj akademického psaní a s tím souvisejících kompetencí, které hodně zasazují toho studenta do toho akademického prostředí, kde se setkává s informacemi, kde je potřeba, aby se naučil celý ten komplex činností, které souvisejí s tím uvědoměním si nějaké potřeby, která vzniká v prostoru akademického psaní až do nějaké fáze, kdy by sám měl být schopen ve veřejném prostoru publikovat nějaký odborný text. Trénujeme to na Wikipedii poslední dobou, takže i tohle si myslím, že je činnost velmi užitečná, zajímavá hned na začátek toho studia. No a potom v těch dalších ročnících už od bakaláře, tak studenti jednak procházejí předměty, jako jsou digitální kompetence, seznamují vlastně s rámci jak teoretickými, tak si vyzkoušejí nějaké dovednosti v tom digitálním prostředí, z nichž mnohé jsou zase související se prací s informací. Potom máme povinný předmět informační vzdělávání, což je předmět v druhém ročníku bakalářského studia. Jehož cílem je, když studenti získali takový komplexnější pohled na tu problematiku perspektiv různých, prostě je to áčkový předmět, takže měli by získat nějakou znalost jednak nějakých rámců, které informační gramotnost řeší, platformem vůbec toho prostředí mezinárodního, kdo řeší tuhle problematiku. A trichtýřovitě potom jdeme tím směrem, že se vlastně seznamují s tím, co to je informační vzdělávání, jaké oblasti, jaké roviny sleduje, jak v té teoretické, tak potom v té aplikační, hlavně teda knihovní rovině, knihovním prostředí. A cílem toho předmětu je nejenom teda získat ty znalosti, ale naučit se přemýšlet také o výzkumech, které informační gramotnost a informační vzdělávání reflektují, nějakým způsobem je sami analyzovat a snažit se přemýšlet třeba o té výzkumné rovině jako o něčem, co pro ně samotné by mohlo být zajímavým impulzem třeba pro psaní vlastní bakalářské práce. Ten předmět řeší také nějakou už hodně aplikační část, to znamená učí se základní dovednosti učícího knihovníka třeba v kontextu přípravy nějakého vzdělávacího programu pro různé cílové skupiny s různým zaměřením, čili je to opravdu předmět takového komplexního, byť takového úvodního charakteru. No a potom v tom navazujícím magisterském stupni studia, tak tam se touto problematikou zabývají různé kurzy, jak povinné, tak volitelné, protože máme na KISKU taky profilace, v níž studenti mohou směřovat svoji budoucí profesní dráhu a začít ji právě profilovat už na tom magisterském studiu, takže ve chvíli, kdy se bavíme o profilaci technologie ve vzdělávání, tak ta informační gramotnost tam má silné místo. Ve chvíli, kdy se bavíme o profilaci kulturně literární nebo datové, tak to všechno, i designové, tak to všechno jsou oblasti, do níž vlastně ta informační gramotnost a informační vzdělávání spadají, mimo jiné také skrze třeba nějaký inkluzivní design, to znamená i ta inkluzivní problematika je tam zachycená. Jsou to předměty zaměřené třeba i na rozvoj mediálního vzdělávání, máme na to speciální předmět, jak v češtině, tak potom pro studenty Erasmu v angličtině. Jsou to taky online předměty jako kritického myšlení nebo kurz práce s informacemi, čili myslím si, že těch aktivit, díky nimž se studenti opravdu mohou v tomto rozvíjet, je hodně. Z poslední doby bych asi jmenovala předmět rozvoj kompetencí učícího knihovníka, který umožní našim studentům, jednotlivcům vstoupit do týmu učících knihovníků na Filozofické fakultě na naší knihovně. Mimo jiné ten tým, který učících knihovníků je zastupován tady s přítomnou paní kolegyní Terezou. A vlastně ti jednotliví studenti mají příležitost v rámci jednoho semestru opravdu být součástí toho týmu. Řešit s nimi to, co učící knihovník v akademické knihovně během svého
každodenního pracovního procesu řeší a postupně vstupují vlastně i do výuky a nějakou menší měrou se podílejí i aktivně na nějaké výukové části, aby si vyzkoušeli a reflektovali to, do jaké míry vlastně ta pozice učícího knihovníka by třeba pro ně mohla být zajímavá v budoucnosti. Tady v auditoriu sedí teda několik absolventek tohoto kurzu, tak pokud by potom byl zájem, tak lidé se jich můžete zeptat na jejich reflexy a můžeme to probrat dál. Takže toto bych asi řekla v nějakém základu. Jak opravdu si myslím, že informační vzdělávání a informační gramotnost je nezbytný obsah, který se do těch našich částí kurikula opravdu dostává v mnoha perspektivách. Děkujeme. Tak, kdo z panelistů by chtěl navázat? Jsem ze staré školy, tak bych dal přednost panelce. Takže ženy mají přednost. Vy jste se dostal ke slovu. Když se nedostanu, nic se nestane. Děkuju, dobrý den, já zdravím z Prahy a děkuju za možnost se panelu účastnit. Já bych se navázala na paní kolegyni Mazáčovou v tom, že vnímáme informační vzdělávání a informační gramotnost jako velmi důležitou součást našeho kurikula. Ale nemůžu říct, že by to bylo něco, čím bychom se my na rozdíl od Brna profilovali. My s informační gramotností také začínáme na bakaláři. Máme jednak kurz, který je pro celou fakultu. A tam, který se sice nejmenuje také informační gramotnost, to slovo tam nepadá, ale je převážně část toho kurzu je na tom postavená. A pak máme speciální kurz pro naše studenty, pro informační studia a knihovnictví, kde se dozvědí nebo získají ty základní kompetence, aby sami, oni sami mohli o sobě říct, že jsou informačně gramotní. Pak samozřejmě jsou předměty dílčí, zaměřené na nějaké dílčí aspekty informační gramotnosti. Nicméně systematicky na informační vzdělávání a informační gramotnost jako předmět výzkumu, teoretické rámce se díváme až v rámci magisterského studia. Tam máme dvousemestrální předmět, který se jmenuje informační a mediální gramotnost. A ten je tedy skutečně teoreticky orientován na to, aby studenti získali základní teoretické koncepty, teoretické rámce, vhled skutečně do toho předmětu jako předmětu výzkumu. A současně na to navazují i další předměty, kde se prohlubují ty jednotlivé informační a digitální kompetence a v poslední době také klademe důraz na mediální gramotnost a na vlastně schopnost mediální gramotnost, informační gramotnost předávat dál. Byť musím přiznat, že ty pedagogické a didaktické kompetence jsou u nás trošku v pozadí. Tak. A výzkumně se věnujeme spíš dílčím tématům, jako je třeba datová gramotnost nebo zdravotní informační gramotnost, ne teď vysloveně tomu konceptu obecnému. Tak. Dobře, děkujeme. A pan docent? Tak já tedy, kdybych měl mluvit za PAVU, což asi mohu tedy a nebudu se zlobit, tak bych asi mluvil za posledních 9-10 let, protože jsem tam krátce, asi bych mohl 21 let mluvit za UIS, kde tedy jsem velice rád působil a musím říci, že tam to vlastně s tou informační gramotností začalo. Já bych tady nechci samozřejmě být nějakým způsobem
v té charakteristice rozvláční, ale jenom bych připomněl ty kořeny, že jsou nesmírně důležité předměty, které tedy třeba ten vztah nejenom můj, ale třeba i generací, mezi které třeba patří Adelka, Baková, Jarolínková, patří tam třeba i takové osobnosti, které stojí za informační gramotností v České republice, a to je třeba Hanka Landová, Michala Dombrovská a další, kteří stáli u iniciativ IVIGU. Ale tady bych velmi rád zmínil, protože s tím tu historickou zkušenost paní doktorku Lidmilu Vášovou, která vedla předmět čtenáři a uživatelé, bibliopedagogika, a tam to začínalo. Pak byli lidé v terénu, takže si vzpomínám na voznička, uliční smetáček, byli spojeni dokonce s Olomoucí, s krajskou pedagogickou poradnou, a toto není teda vzpomínání starých časů, nerad bych, aby si samozřejmě auditorium myslelo, a v tedy muzeu to uvidíme, to rozhodně ne, ale ono to má ty důležité kořeny, že právě tenkrát se položily takové modernější základy informační gramotnosti. Ti lidé založili třeba skupinu IBIK, já bych tady rád zmínil právě ČVUT, kde působila Lída Tichá, Zdenka Cilínová, kteří začali první kurzy v podstatě v tom vysokoškolském prostředí. No a musím říci, že asi v nějaké míře toto bylo i v Opavě. A já tedy jsem do té Opavy přišel zrovna, když umíral předmět, který se jmenoval pedagogické a psychologické aspekty knihovnické profese. To učila paní doktorka Homolová. A je nesmírně škoda, že jsme v nové akreditaci tento předmět z důvodu personálního nemohli naplnit, protože ono to není jednoduché, že to bude určitě kdekdo, ale musí to být třeba jako někdo třeba takové Pavlínka Mazáčová, musí to být někdo, kdo k té pedagogice, psychologii má vztah. Takže bohužel nebyl ten ani otitulovaný člověk PhD, aby garantoval, to je zase takové vysoké rozkoše akreditačního procesu, takže když toto připomenu, tak všem nám běhá mráz po zádech, když si vzpomeneme na akreditační spisy a jak se to vytváří, tak takovýto předmět není jednoduché vytvořit. A ten tam byl. A mě připomínal hodně věcí právě, jak jsem zmiňoval, čtenáři a uživatelé. V současnosti takový předmět informační gramotnost nemáme a prolíná se to tedy více předměty. Jednak studenti to zažijí na vlastní kůži, tak se setkávají s KPIčkem, kurz práce s informacemi. Pak jsou tam samozřejmě předměty, v kterých já třeba osobně nejsem odborník na informační gramotnost, na ty teoretické aspekty, ale vlastně dělám jak v tom vzdělávacím procesu, tak v praxi v podstatě dennodenně. Takže třeba v oblasti elektronických informačních zdrojů se s tím setkávají, což si myslím, že má hodně potom význam pro třeba ty, kteří jdou do té oblasti třeba odborných knihoven. Ale co bych zmínil, tak tam máme takové šikovné lidi spojené i s Brnem, doktora Marka Timka, který učí předmět čtení a čtenářská gramotnost, takže to už vlastně ukazuje, že to je vlastně jádrový předmět. Dokonce tam máme digitální čtení a právě, že z té Líchně u Jiskové, když si vzešly ty osobnosti jako Hanka Landová a Míša Domrovská, tak v současnosti tam máme Míšu Domrovskou, která učí informační politika 1, informační politika 2. A tam se v podstatě dá vpašovat velice hodně z informační gramotnosti, informačního vzdělávání, a nejenom to, patří tam jiné typy vzdělávání, řekla to třeba i Adelka, ta gramotnost, kterou bych já nazýval třeba funkční, se dneska rozšiřuje nejenom o nějaké čtení, počítání, psaní,
tu informační gramotnost tam můžeme považovat taky, ale přichází tam ta digitální gramotnost, mediální gramotnost, finanční gramotnost, zdravotnická gramotnost a tak dále. Ne, že by ekologická gramotnost, ne, že by to knihovníci měli učit, ale dávají tomu ve svých prostorech a ve svých službách a ve svých vzdělávacích aktivitách prostor. Takže prolíná se to předměty a já bych možná uvedl takový příkaz z zahraničí, třeba z Univerzity v Severní Karolíně na School of Information Library Science, kde je to vlastně mezi těmi státními školami, škola číslo 1 se střídá ještě s jinými školami, je to taková vedoucí škola v oblasti také takzvaných e-schools, tady by asi třeba mohla i říct si více Adela, protože jsou to členy těch e-schools a tam jsem chtěl říct si, že oni učí informační vědu, ale vůbec ji nemají. My máme předměty úvodu informační vědy, my máme předměty tohoto typu a oni to vůbec nemají, oni učí tu informační vědu právě v těch předmětech. Takže já si osobně myslím, že proto, aby se dostalo mezi studenty, lidi, není potřeba za každou cenu vytvářet, pokud tomu nejsou úplně ideální podmínky, třeba personální předmět, ale mít to rozprostřeno do více aktivit. Takže asi takto. Děkuju. A chtěli byste na to některá z kolegyní reagovat? Tak jako byl přednesen názor, nebo já jako mám plán, kam bych vás chtěla teď směřovat, ale pokud byste chtěli reagovat, tak vám ten prostor dám. Já bych jenom zareagovala na to, že teda Zrych velmi pěkně vlastně představil ten vývoj, což je velmi důležité v tom českém kontextu vidět, jaká historie se s těmi aktivitami vlastně spojuje, v jaké míry vlastně na tom základním v tom bodě nějakém nula, hlavně pro ty vysokoškolské knihovny a knihovníky je důležitý ten bod třeba ten rok 2004. Na rozdíl zase od těch veřejných knihoven, kde samozřejmě ta problematika má dlouholetou tradici a déle trvající, ale zase z jiné perspektivy řešené, hlavně zase přes to čtenářství, které pořád musíme samozřejmě vnímat jako nějaký základ pro ty další gramotnosti a i tu fragmentarizaci toho, co to je vlastně ta informační gramotnost. Já si myslím, že asi není nutné úplně pořád hledat nějaké definice, ale spíš opravdu postupovat směrem té funkční gramotnosti a zjistit, jaké potřeby ta současná společnost má, jaké mají ti studenti a na nich potom stavět opravdu ty kurzy. Samozřejmě ta akreditace je vždycky nějaký damoklův meč, na který nad námi visí, že musíme naplňovat teda literu, ale především v těch kvalitních předmětech se s tím dá velmi dobře potom pracovat, takže si myslím, že jsme schopni tady reagovat i na tyhle ty všechny možné změny potřeby. Víč teda vždycky ta personální situace je to klíčové a to je vlastně i to, i jak je vnímat ta pracoviště naše, že vlastně vždycky ta personální obsazení do značné určité míry vlastně tvoří tu hranici a tu jakousi to směřování toho oboru, protože zkrátka je to tak, jak to je. A ještě jsem tady chtěla připomenout, když se bavíme o těch dílčích aspektech informační gramotnosti, tak asi ráda bych tady ještě připomněla třeba kolegyni Pavlu Vizváry, která zase nese tu linku té informační bezpečnosti a je to zase téma, které hodně řešíme a společně teda s informační politikou a etikou, do které tak vstupuje svými předměty, tak je to zase ta součást toho oboru, kterou považujeme za důležitou, aby si ji osvojovali ti naši studenti. Takže asi toto doplnilo. Já bych tady s tím mohu zase jedině souhlasit a u nás třeba se ten jistý posun projevuje v tom směřování třeba k digitálním technologiím, k digitálnímu zdraví, kterým se zabývá kolegyně Michaela Slusarev, kterou možná taky znáte, ona se hodně věnuje digitálním technologiím v rukách dětí, takže zase se prostě pro naše studenty je teď se otvírá nějaká cesta tímhle směrem a zase ano, jsou úplně, mohu podtrhnout to, že do jisté míry jsme vázáni tím personálním obsazením. Já moc děkuju Richardovi, že zmínil Hanku Landovou, protože to je byť teď už naše jenom externí kolegyně, ale myslím si, že pro budování
té moderní informační, nebo toho moderního předmětu měla u nás, má tedy velké zásluhy. Dobře, děkuju. Já bych vás možná chtěla trošku jako popíchnout. Vy jste takový jako strašně kolegiálně milý na sebe a je to jako krásné a já bych chtěla, aby se nám tady trošku rozjela nějaká diskuze. Takže možná vám tak jako předložím návazné téma nebo návazné otázky. Vy jste to teda popravdě už dost jako všichni formulovali v těch svých úvodních odpovědích, jakoby, jaký je ten stávající obsah výuky, co považujete za důležité, to beru jako zodpovězené. Ale já bych chtěla trošku jako rozhrávnout a otevřít téma, které podle mě nás, kteří se potom ocitneme v praxi jako učící knihovnice a knihovníci, docela jako trápí. A to je otázka nějakých pedagogických a didaktických kompetencí, které si troufám tvrdit, že se dost často potom ve všech diskuzích zaznívá, že nám chybí, že je postrádáme, že si je potřebujeme nějak třeba dodatečně doplňovat a tak. Tak jestli byste třeba nepovažovali za vhodné, aby se nějakou formou staly součástí té výuky už na vašich pracovištích, aby ten absolvent tady tu absenci potom nepociťoval. To jsem popíchala nejvíc. Tentokrát já milové, a to zase by měl jít první muž, takže to jste popíchla opravdu hodně. Já si nebudu brát servítky, řeknu to uvolně, to natáčené, ale to mě je jedno. Já si totiž myslím, že se sice může učit z hlediska těch kompetencí všechno možné, ale pak záleží, jestli ta informační gramotnost směřuje dovnitř nebo ven. A když směřuje ven, tak tam nastává takový problém. A to jsou ty pedagogové, kteří jsou často na ty knihovníky se dívají z vrchu. A to je to, že pokud se nedosáhne z hlediska našeho absolventa třeba na pedagogické minimum, to znamená kvalifikaci, která tedy srovná toho knihovníka s učiteli, tak si myslím, že řada věcí půjde v ní več. A tady musím říct si smutnou pražskou zkušenost, dělám si z toho legraci, ale domlouvali jsme se s katedrou psychologie, s katedrou pedagogiky. Všechno kamarádské vztahy bezvadné. Ale v okamžiku, kdy přišlo na to, že bychom my přivedli studenty k pedagogickému minimu, tak se najednou jakoby zavřeli a ti studenti tedy hledali potom individuální cestu. A já si osobně myslím a vidím to, že třeba školní knihovník, pokud má vstupovat do pedagogického procesu, tak musí mít tu autoritu v podobě pedagogického vzdělání. A to není a všechno ostatní v podstatě je hraní, může tady být sebetalentovanější knihovník, ale ten učitelský sbor, a ty školy znám, mohl bych je jmenovat, prostě neberou toho knihovníka rovnocenně. A ten knihovník, pokud má dělat tu informační gramotnost ven, třeba ve vztahu k dětem, dospívající, musí mít tu autoritu toho vzdělání a všechno ostatní nemá smysl. Proto tedy si sice můžeme učit studenty, můžeme to dělat směrem ven uživatelům, ale pokud to chceme dělat třeba ve školách, tak tam musí být ten fakt. A to si myslím, že je dost kontroverzní zážitost. Pedagogové si na tom sedí, ty si to hlídají. To je vázaná profese, knihovnictví vázaná profese není. Takže já si myslím, že cesta vede, když povede cesta k pedagogickému minimu, které zrovnoprávní knihovníka a učitele aspoň do jisté míry. Au. Dobře, děkuji. No, já si teda vezmu slovo. To je fakt jako velmi komplikovaná, byť Richard to nazval jako jednoznačně, ale je to komplikované právě v tom provádění, v té realitě potom. Protože když to zase vezmu z pohledu našeho pracoviště, tak my jsme se v minulých zhruba 5-6 letech kterým Černým, snažili vlastně o to nabídnout těm našim studentům právě tu možnost stát se tím kvalifikovaným učitelem a navázat na to, co se tady, co tady získali oborově a nabídli jsme
akreditovaný program studijní o životním vzdělávání, nebo studium pedagogiky, právě se zaměřením na problematiku informační a digitální gramotnosti a těchto kompetencí, tak, aby se z těch absolventů, kteří potom ještě tedy vystudují ten náš program celoživotního vzdělávání, protože to se může studovat až po absolutoriu pětiletého magisterského nebo inženýrského studia, tak aby se mohli stát těmi pedagogy středoškolskými. Tím pedagogickým minimem prošlo, myslím si, že nevím, Michale, zkus říct, jestli víc než 10 lidí, možná. Myslím, že tak 10 až 15. A byl to koncept, který jsme právě chtěli tímto směrem vést, jenže momentálně se změnily podmínky pro akreditace těchto pedagogických studií všeobecně. Ten standard učitele je od minulého roku, od září jiný a je tam velmi výrazně navýšená množství praxe, které musí ten člověk k tom pedagogickým absolvovat. Jsou to opravdu jako, myslím si, 200 hodin. A je to hodně navázáno na to, že pokud to pedagogické minimum my bychom na našem pracovišti, a teď to neberu jen KISK, ale na jakémkoliv knihovněném pracovišti chtěli mít, tak potřebujeme mít k tomu učitele z praxe, kteří se na tom programu budou velkou měrou podílet. A tady už začínají různá úskalí a překážky, protože to, abychom takový program otevřeli, tak bychom museli mít velký tým lidí. I pro ty výuku těch teoretických předmětů, jako je školní didaktika, pedagogika, psychologie. A byť jsme to tak měli teď v tom stávajícím a dobíhajícím pedagogickém minimu, tak jsme to v podstatě s Michalem Černým dělali na koleni společně. A je to opravdu hodně náročné. Takže jsme se rozhodli, a byl to samozřejmě také nějaký konsenzus i s vedením katedry a fakulty, že zkrátka do toho nového akreditačního řízení nepůjdeme, protože ty nároky jsou tak velké, že by muselo vzniknout nějaké subpracoviště, které by se věnovalo vyloženě rozvoji těchto absolventů a poskytovalo by opravdu jako stoprocentní support, včetně zadávání závěrečných prací, protože to je prostě studium jako každé jiné, takže jsou tam zkoušky, jsou tam závěrečné práce, obsahuje to opravdu mnoho povinností, se kterými musíme počítat ve chvíli, kdybychom to chtěli. Takže momentálně opravdu je to náročné z tohoto úhlu pohledu a snažíme se aspoň nabízet teda nějaké kurzy v rámci třeba celoživotního vzdělávání, které můžeme nazvat také teda pedagogické minimum nebo rozvoj kompetencí učícího knihovníka. To jsou kurzy, které jsou poměrně vážné, už je to třeba 40 hodin, což není málo, ale v porovnání s těmi mnoha hodinami v tom pedagogickém minimum, to pořád je jenom, z který toho člověka samozřejmě nepostaví na úroveň toho učitele, o kterém mluvil Richard. Takže je to hodně náročné. Já teď momentálně se snažím taky i v rámci mezirezortní pracovní skupiny, která vznikla při memorandu mezi Ministerstvem kultury a školství, které bylo před 2 lety sepsáno, a ta mezirezortní pracovní skupina na to byla navázána, aby vznikla a podporovala, rozvíjela to, co v tom memorandu je. Tak se tam snažíme s kolegyněmi, některými i knihovníky, třeba s paní ředitelkou Ústecké knihovny Janou Linhartovou a dalšími, víc jakoby tlačit na to, abychom tu podporu pro vznik nějakých takových programů měli, ale je to nesmírně náročné. A když se budeme bavit ještě třeba o národní soustavě kvalifikací povolání, což je vlastně platforma, do které bychom mohli tady s tou myšlenkou vstupovat, protože umožňuje vlastně vznik takových kurzů nějakých velkých a ty potom vedou k získání té kvalifikace učícího knihovníka, dejme tomu, teď to takhle nazvu, tak zase získat vlastně tohleto je opět hodně těžký, protože jsou etablované už některé další pozice v tom prostoru edukačním, jako je třeba pedagog volného času nebo pedagog dalšího vzdělávání, a pro ty úředníky na ministerstvu školství je někdy, a teď to je moje čerstvá zkušenost, velmi náročné a složité rozklíčovat to, v čem by takováhle pozice učícího knihovníka nebo knihovníka, který je opravdu tím edukátorem, měla být jiná oproti tomu, kdo dělá teda to celoživotní vzdělávání nad úrovní nějaké instituce nebo nějaké oblasti, která je zaměřena do těch paměťových institucí a konkrétně do knihovny. Takže ano, je to hodně, hodně, hodně těžký se tady do té pozice někoho, kdo je partnerem těch učitelů, teď je to píše otázka těch veřejných knihoven dostat, protože v těch akademických tam já vnímám, že ta pozice těch akademických knihovníků je jiná a taky ne, jako může být jiná, ne, nebo ne, ne vždy jiná, ale může být jiná, ale to v školství nižším, středním nebo základním, tam je to
opravdu otázka jednotlivého vztahu mezi tím učitelem a tím knihovníkem. Je to o té osobnosti toho knihovníka, kterou nese především jako do toho ringu, o boje, o to místo mezi těmi ostatními aktéry, kteří usilují o tu pozornost v té škole. Aby ta knihovna se tam udržela, tak ten knihovník musí být opravdu velká osobnost a musí za ním stát to vedení knihovny a musí to být opřeno o velkou advokaci, která tu argumentaci významu knihovny pro tu školu pořád obnovuje. Včera jsme tady udělovali cenu na SIF týmu Střince, takže Richard, nemáš následovníky. Že pan docent je také laureát ceny na SIVu. A to je zase nějaký příklad lokální knihovny, kde se to daří, ta spolupráce, i přesto, že tam teda nemají všichni učící knihovníci to pedagogické vzdělání, ale ti klíčoví ho mají. A to tam právě asi daří. Takže ten kruh pořád vlastně se zavírá tam, kde teda to mluvil Richard. Je to tak, no. Ale nemůžeme se tím asi nechat úplně svazovat a tato informace nebo tato zpráva, že vlastně není knihovník tím partnerem pro toho učitele, by asi neměla být brána úplně jako fatálně, že potom by ta práce asi fatálně ne, byla výška. Ale ty podmínky do diskuze, to bylo rozdělené. Ano, ale ty podmínky opravdu takhle nastavené jsou. A byť jsou školy už velmi osvícené a lokality a kraje a snažíme se v tom. Teď vlastně je také nově memorandum mezi ministerstvem, nebo takto Mezinárodním pedagogickým institutem a sdružením knihoven, což je zase nějaká proklamativní záležitost, ale umožňuje to zase nějaký posun v tom, že Národní pedagogický institut, což je podle mě dost významná platforma, která mimo jiné řídí i revize, kurikulum a tak dále, má svá krajská pracoviště v každém krajském městě. A stejně tak krajské knihovny mají také vlastně pozici v každém krajském městě. Takže skrze tyhle ty dva ostrovy, které teď se snažíme, aby se propojily v jedno, jsou ostroví, tak by bylo určitě vhodné nějakou aktivitu směrem třeba k většímu posílení toho tlaku na to pedagogické minimum pro ty učící knihovníky. Takže k tomu tlaku může třeba nějak dojít, ale nebude to hned. Že? Je to otázka velké práce konkrétních lidí, kterým stojí za to, aby se tímhle zabývali, aby opravdu to směřování urputně prosazovali. Takže je to komplex jako mnoha zajímavých věcí. No a ještě si můžu poslední slovo, byť pravda, že jsem tak dlouho a teď jako se mi to všechno v hlavě spojuje. Tak myslím si, že po mnoha letech takové stagnace se vzbudili učit knihovníci ve školách, školní knihovny. Díky paní vedoucí metodičce v Národní pedagogické knihovně, paní Editě, která opravdu si vzala velký úkol, že ty školní knihovny postaví znovu na nohy. Je nový metodický pokyn, který je součástí vlastně té knihovnické legislativy, který říká, jak má pracovat, vypadat školní knihovna, je tam posílena opravdu ta odbornost toho školního knihovníka. To je jedna věc, která je výborná, že vlastně ten školní knihovník může mít v té škole nějakou lepší pozici, ale na druhou stranu školní knihovník je do 90% vždycky učitel ve školách, je to většinou ten, na koho to zbyde, kdo potřebuje si dodělat úvazek, nebo je to češtinář, nebo je to teda nějaký jazykář. Takže je otázkou, jak třeba ve školních knihovnách, což je svůj specifický segment, budeme tady s tou problematikou učícího knihovníka nadále pracovat a jak se to bude propovat s těmi veřejnými knihovnami. Do jaké míry to bude pnutí, do jaké míry to bude konkurence, do jaké míry to bude teda cesta k nějaké synergii. Podpoře informační gramotnosti, čtenářské gramotnosti v institucích, které už existují a můžou spolu nějak spolupracovat. Takže velké téma, je to prostě teď všechno tak jako na vodě a spousta takových pandořinných skříněk se otvírá, takže si myslím, že je určitě dobré to sledovat a na té lokální úrovni každé té knihovny, každého toho města, každého toho kraje se snažit to nějak jako podporovat a přispívat vlastně k tomu, aby se to zlepšovalo, abychom třeba to pedagogické minimum měli, že by to opravdu velmi pomohlo. Tak paní doktorka Jarolínková, tady kolegové byli plní potřeby se s námi podělit, tak
Mám tam taky prostor. Já si přidám jednu perličku do sbírky těch vlastně, dá se říct, neúspěšných pokusů nějak prorazit do, na nižší úrovně školství. Tady byl takový záměr na UISKu ve spolupráci s katedrou pedagogiky, která tady také padlo, dokonce vytvořit studijní program, který by se zaměřil na informační mediální gramotnost a který by právě mohl vést tomu, že ti absolventi by měli, měli tedy ten úřední štempl a jak pedagogické minimum. Bohužel zase to ztroskotalo tedy na samozřejmě personálních věcech, což souvisí trošku s těmi akreditačními obávanými podmínkami a tak dále. A tím pádem opravdu ta bariéra pro učící knihovníky, aby pronikali na nižší stupně školství, tady je. Naopak pozitivní zkušenost u nás je tady, řada našich absolventů působí v akademických knihovnách a věnuje se informačnímu vzdělávání. Tam bych to viděla, že ta cesta je poměrně snažší, tam se tedy nebazíruje na těch pedagogických základech. Byť ale já tu potřebu pedagogických a didaktických kompetencí velmi vnímám, protože vidím, že se nám proměňuje, vidíme to určitě všichni, jak se nám proměňují naši studenti a proměňují se způsoby výuky, takže ani ten knihovník učící prostě nemůže ustrnout v tomhle ohledu a neustále se vlastně proměňuje, ustupuje se od frontální výuky, že poměrně to klade nároky na přípravu, takže já jakoby potřeba toho, těch získávání samotných kompetencí tu je otázka, ale narážíme na tedy ty personály. Zejména, pokud můžu mluvit tady u nás, že sice máme, jsme v rámci filozofické fakulty, máme tu katedru pedagogiky, ale oni sami také jsou jistě, do jisté míry na hraně svých možností. Takže tady to není úplně povzbudivé téma, řekněme. A já bych to tak nevnímala, tak je to výzva a příležitost. Ještě jeden dodatek, abych to vrátila k té otázce, kterou jsi položila, že ta chvíle, jestli v tom našem kurikulu máme jako pedagogické a didaktické předměty, tak já to jenom jako zdrhnu, že mi ano. A jsou to teda předměty zrovna teda tři, které původně jsme měli i zaměřené do toho pedagogického minima, ale oni existují i samostatně pro naše studenty a je to psychologie pro učící knihovníky, nebo nejenom pro učící, pro knihovníky. A součástí je teda i taková oblast, která se zaměřuje na ty knihovníky, kteří se věnují vzdělávání nebo jsou více v kontaktu s tím uživatelem v té edukační rovině. Potom je to online psychologie, tu vede Černý. Pak je to předmět design vzdělávacího procesu, který zase právě reflektuje tu potřebu naučit teda nebo získat nějaké kompetence pro to, aby mohl vstoupit potom do toho učebního procesu. No a pak je to třeba i předmět učící se společnost, který se teda byl panem točený. A ten je týše teoretičtější, ale i tam oni se učí vlastně poznávat ty kontexty současné společnosti, když to vzdělání a vzdělávání a ten rámec celoživotní je důležité jako nasávat a učit se vlastně třeba připravovat nějaké vzdělávací materiály a učit se vlastně přemýšlet nad tím, nad nějakou skutečností, jako nad učebním obsahem, nad učivem, což si myslím, že ten transfer právě je něco, co v tom knihovnictví velmi zvládnoucí, protože když chceme tu informační gramotnost rozvíjet, tak opravdu je potřeba umět vlastně s tím teoretickým tématem pracovat, až se z něho stalo ten učební obsah. To je to, co se taky snažíme. A ještě ta větička k tomu knihovnictví a k tomu té pedagogice. Myslím si, že pro nás je také docela zásadní otázku přemýšlet nad tím, a teď to spíš stáhnu teda k těm veřejným knihovnám s dovolením. Kdo pracuje v těch rolích učících knihovníků v těch veřejných knihovnách? Do značné míry jsou to pořád lidé, kteří mají středoškolské vzdělání. A pokud my chceme vlastně získat ty lidi pro to, aby se stali těmi učícími knihovníky, tak momentálně bez toho vysokoškolského vyššího vzdělání to vlastně nejde. Čili možná je to taky, kdyby tady seděl třeba někdo ze středních knihovnictví, tak by to byla zajímavá diskuze,
do jaké míry vlastně může i to střední knihovnické školství reagovat tady na ty naše vnímávané potřeby a do toho kurikula středoškolského třeba hodně více zakomponovat i tady tu oblast. Nemůžeme za ní mluvit za kolegy, protože tady nejsou. Já mám třeba teď docela čerstvou informaci, protože máme momentálně na praxi tři praktikantky z knihovnice ze střední knihovnické školy, je tady z Kotlářské v Brně a já jsem se jich na to ptala, protože mě zajímalo, jaké mají v tomhle oblasti, v téhle oblasti, jakou možnosti si něco dozvědět. A protože tam učí absolventky KISKU, Románka Králová, tak ano, mají tam nějaký předmět, který se věnuje informačnímu vzdělávání a teďka třetěčky, tak mi říkali, že už mají za sebou i to, že si zkoušeli jako navrhovat nějakou lekci, nějakou jako výukovou jednotku a tak. Takže dalo by se říct, že i střední školství na to myslí minimálně, což mě jako velmi potěšilo, musím říct. A já bych navázala, tady bylo, nevím, možná to vnímá. Možná kolegové z akademických knihoven to vnímali taky, možná to vnímám takhle zostředně jenom já, ale přijde mi, že tady běží pořád taková jako nějaká dělící čára mezi těmi knihovnicemi a knihovníky, kteří učí v těch veřejných knihovnách, kde mají dost jiné asi cíle, publikum a východiska než knihovnice a knihovníci, kteří učí v akademických knihovnách. A dalo by se říct, že ty veřejné knihovny a učící knihovníci v nich tady měli prostor hodně včera, takže kdo jste tady byli včera a měli jste možnost kontaktu s tím včerejším programem, tak máte aktuální informace, dnešek je takový spíš i výgový a akademické knihovnictví. Zohledňujete tohle nějak ve své výuce na svých pracovištích? A pokud ano, tak jak? Jestli můžu začít, tak já si myslím, že tím, jak jsem na začátku říkala, jak se propilujeme i skrze různé transfery té teorie do praxe, tak myslím si, že tak 60% té váhy, kterou máme teď nastavenou, tak věnujeme tomu obecnému knihovnictví a té edukaci tomu veřejnému. Ale myslím si, že i tomu akademickému dáváme prostor, skrze témata, která jsou ukotvena v těch jednotlivých předmětech. Není to určitě samostatný předmět, akademicky učící knihovník nebo něco takového, nebo informační gramotnost pro akademické knihovny. Zase nemůže to kurikulum vzít ovšem, musíme to nějakým způsobem umět dobře nadizajnovat, abychom dali prostor všem našim studujícím, protože jsou mezi nimi lidé, kteří jsou různí, mají různé potřeby vzdělávací a vztahují se k různým potřebám i do té profese. Ale určitě v těch předmětech, které jsem předtím jmenovala, jako je třeba informační gramotnost, což je jeden z těch klíčových volitelných předmětů v magisterském studiu, tak tam ta péče věnovaná tomu vysokoškolskému, tomu akademickému prostoru, si myslím, že je dostačující, nebo je dobrá, je určitě výborná. A i v těch ostatních předmětech vždycky tu akademickou knihovnu, to knihovní prostředí a potřeby i témata, vždycky to tam otvíráme. Takže ano, věnujeme se tomu, ale myslím si, že potenciál pořád je do toho vstupovat více a zase je potřeba reagovat na nějakou potřebu. Takže pokud ta potřeba vzejde a z prostoru akademických knihoven a budeme schopni ji naplňovat, tak si myslím, že jsme schopni je stávajících fázích té akreditace, která nás nějak trošku svazuje, tak nabízet ještě nějaká nová témata. Protože zase pokud jsou předměty, které jsou třeba dělány jako bloky expertů, teď vezmu konkrétně nějakého předmětu, kde se nám třeba střídají učující, jsou to třeba nějaké osobnosti, které přinášejí nějaký obsah, s nímž potom ti studenti pracují, reflektují ho, píší na třeba nějaké eseje, nějaké analýzy, syntézy, tak toto třeba vnímám třeba jako vynikající příležitost pozvat do těch předmětů třeba lidi, kteří jsou z akademických knihoven a mohou tomu našemu oboru mnoho dát. A už se to tam děje. U nás je ten poměr spíše opačný, musím říct, že vlastně co se týče samotné informační a mediální gramotnosti, tedy toho předmětu, tak tam se věnujeme
všem typům knihoven nebo rozdílům a směřování. Ale ostatní předměty, které vlastně dotvářejí tu, ten profil absolventa a i eventuálně toho učícího knihovníka, tak jsou spíše zaměřené na podporu vědy, na tedy směřování do té akademické sféry, protože hodně se věnujeme i otevřené vědě, scientometrii, to také všechno je spíš otázka potom akademického knihovníka a jeho se předávání těch kompetencí dále. A to veřejné knihovnictví, veřejné knihovny jsou u nás trochu upozaděné. Tak já si myslím, že ta čára je přirozená a správná. A řeknu to asi takto, já bych si učil Fadžema a všechno podstatné jsem se naučil ve školce, tak bych to podepsal a myslím si, že nesmysl ptát se, jestli je důležitější základní škola nebo vysoká škola. Bez dobré základní školy nebude nikdy dobrá vysoká škola, to je úplný nesmysl, ale ta čára je prostě přirozená. Já bych to možná si půjčil třeba z jiného oboru, v kterém se vlastně pohybuju praxí, a to je oblast lékařských knihoven, vědeckých lékařských informací, a tam se to třeba také dělí na lékaře a nelékaře. A to je docela neurologická situace taky často. To samé můžeme říci rozdíl mezi třeba psychologem, psychiatrem a podobně. Ty čáry tady prostě budou, jsou to samozřejmě i vazby na vázané profese. A tady bych řekl, že se mi líbí, jak to máme postaveno v Opavě, samozřejmě zuřivé protesty vítány, a to je to, že bakalářský obor, a teďka to si pletou drndové třeba i z ministerstva školství často, že se usekne spodek od toho hřiška. To je nesmysl, to možná jde u medicíny, to možná jde u nějakých historických disciplín, kde se ten člověk musí naučit jazyk. Ale když už vznikla tady Boloňská deklarace a je možno namíchat bakaláře, magistra, tak se pro boha držme a i v tom akreditačním procesu toho, že bakalář má být o dovednostech. To znamená, dovednosti jsou nesmírně důležité, musí tu Bloomovu klasifikaci, tak to tak je, ne, že by ty znalosti tam nepatřili, to také to samozřejmě nemyslím. A tady já jsem zastáncem a říkám, nemusí se mnou souhlasit, ale vidím to, že ty tlaky z toho školství jsou často opačné, že když už tedy třeba není odborné školství, třeba i knihovnicko-informační, to střední, nebo se rozvalilo, ono se rozvalilo v Brně, ono se rozvalilo v Praze, nebo jde to někam jinam, tak si myslím, že ten bakalář má obrovskou příležitost nasměřovat na ty dovednosti, aby ti lidé získali okamžitě možnost se uplatit na pracovním trhu. A to je docela důležitá věc. To znamená, my máme všeobecné bakalářské studium, kde to je taková všehochuť. Pak jsem zastáncem, a to není negování mezioborových zájetostí, aby to nebylo špatně pochopeno, ale já jsem zastáncem ševče drž se svého kopita a naším oborem je knihovnictví, respektive knihovnictví v souvislosti s informační vědou, knihovnicko-informační profese. To znamená, pěstujme jádro knihovnicko-informační, naučme, a není to žádné hanlivé slovo, řemeslo těch bakalářů, taky tam přijde hodně lidí, kteří třeba zjistí, že to pro ně není, že třeba ani nechtějí studovat. To znamená, oni mohou mít docela hezký uzavřený třeba stupeň založený na dovednostech a nepopírá se tím ta znalost. To znamená, vidím obrovskou chybu, že se zapomněla Boloňskou deklaraci, že se uřízne, že se prostě udělá často to, že se to odřízne, a to si myslím, že není dobře. Kde už je obrovská výhoda,
voda, a to je magisterské studium, a tam máme dva základní směry, a to je ta dělící čára, za kterou si stojím, a ta není proti tomu oboru, aby lidé byli proti sobě, ale aby ti, co jdou studovat třeba více ten knihovnický směr všeobecný, byli šťastní, a ti, co jdou informační, taky byli šťastní. To znamená, pochopím si, že nějaká divoška divoch od IT nebude chtít studovat dětské knihovnictví a obráceně dětský knihovník, knihovnice se bude děsit toho, že bude studovat třeba bibliometrii, což si myslím, že je logické. A tam už se dá projevit zaměření, a to nám docela hezky funguje, že v tom informačním zaměření a samozřejmě i v tom knihovnickém zaměření také už klademe důraz hodně na třeba vysokoškolské knihovny. Oni už dokonce od prváku jsou připravováni třeba, že existují vysokoškolské knihovny, že žijí trošku něčím jiným, že tam mají teďka ty mantry typu otevřená věda a predátorské časopisy a podobné srandičky, které se medializují třeba i v poslední době. A to už ty studenti dokonce vědí v prváku. To znamená, najednou jsou překvapení, že náš obor není učtení, ale že je o těchto věcech, a k tomu je vedeme. Ale zároveň se chceme držet jádra, to znamená, aby věděli, že je to knihovnicko-informační profese, a tu specializaci osobně si myslím, že je zdravá až na tom magisterském studiu, kdy už ten student ví, co asi chce dělat. Oni to taky stejně teda nevědí, ale jako už dejme tomu to tuší, už se chce trošku specializovat. A jenom chci říci, že někteří se bojí slovo knihovnictví. To byste netušili, jak dokonce absolventi, a těch absolventů jsem spočítal, co jsem vlastně poznal, 15-17, třeba zapírají, že jsou knihovníci, oni napíšou, vystudoval jsem informační vědu, informační studia, jako on neřekne, že je knihovník. Já to vždycky zpestřím, když jsem jde na recepci, třeba nějaké nebo nějakém setkání, asi z toho dělám teďka srandu, tak vidím, když tam je někdo třeba z managementu, vládní úředník a tak dále. A já mu řeknu, já jsem knihovník. A teď vidím, jak on si řekne, něho nic nekápne, jako já bych mohl říct, jsem informační manager, jsem informační vědec. A já mu řeknu, jsem knihovník. A mám pokoj, že jednak se najím, anebo si podiskutuju s kým chci. Jako. Ale ti lidé se stydí za slovo knihovnictví, ale to není jenom u nás, to je v té třeba Anglii, tam začali blbnout před mnoha lety s tím, že to nazvali informační management, pak to nazvali nějak jinak. A teďka se jim to míchalo a teď měli obrovský binec, jak to vlastně poskládat tu stavebnici. A já si myslím, že je to jasné slovo, s kterým tedy se minimálně identifikuje 5000 knihoven v České republice. Je to celosvětová zážitost, ale úplně chápu, že dělení na informační a knihovnické musí přijít, protože jsou tam jiné kompetence a jsou tam jiné výzvy, a chápu, že tedy třeba predátorské časopisy dětskému knihovníkovi jsou zcela volné. Jako jo, to úplně rozumím, ale může se o tom samozřejmě dozvědět. Jako jo, i samozřejmě tak to bych to... Já jsem to trošku vyhranil pro diskuzi, já to tak nemyslím zase, že bych to také zrozděloval. Jo? Jenom by to bylo trošku dramatičtější. Já myslím, že jsme všichni rádi, že to je trošku dramatičtější, už jsme všichni unavení po dlouhých dvou dnech a tak. Já taky strašně ráda říkám, že jsem knihovnice, a strašně mi baví jako dívat se, jak se lidi tváří, když jim to řeknu. Tak, takže úplně chápu. Já mám takovou vizi, že bychom zvládli skončit na čas ve smyslu toho, který nám byl původně jako přislíben, a zároveň jako si uvědomuju, že už jsme měli končit teď. Tudíž jsem si udělala takový jako mentální kompromis, který spočíval v tom, že už budeme pomalu směřovat k závěru, ale říkala jsem si, že bychom mohli dopřát našim panelistům a panelistkám trošku adrenalinu a dát prostor pro otázky z publika, o kterých neví dopředu. Takže chtěli byste se někdo na něco zeptat? I zde myslíme tím i vás, kolečka, na obrazovce. Hlásí se. Ano. A,
Dobře, tak poprosím kolegyni Anu Vítkovou, studentku informačních studií a knihovnictví tady z Brna. Já jsem chtěla zeptat panelistů na otázku toho, že mám ve třídě mám lidi, kteří se stydí za to, že jsou knihovníci a neříkají to. Prakticky se za to stydí a když řeknu, že chci být knihovník nebo já jako skonexovaná z literární části, tak pravidelně se na mě podívají takovým tím velice utrpným výrazem a řeknou, tak ty se nevyděláš. Tak je to pravda, ale to nebyla má otázka. Já bych se chtěla zeptat, jestli by tady ta demonizace těch knihovníků, jestli by neměla být podpořena třeba nějakou propagací, nějakých jako zprávů, protože mně se zdá, že knihovna dělá strašně málo vnitřní propagace, že vlastně neukazuje, co v té knihovně dělá a pak si to neumí nikdo představit, protože když vejdu do knihovny, tak si prostě všimnu lidi na výpučním pultu, protože tam prostě musí mít. Ale to, co dělá skladník, to, co dělají lidi v back office, co dělají lidi vzadu, vlastně už nikdo neví. Tak se má otázka z nich, jestli by třeba neprospělo tomu knihovnímu atmosféře nějaká jako vnitřní propagace, nějaká jako řízená. Že by přímo ta akademická pracoviště, že když už tady máme ty zástupce, měla vrhnout nějakou energii tímto směrem. No? Tak já si vezmu slovo. Ne, tak paní doktorka Jarolínková. Protože... Já jsem k tomu chtěla jenom říct, možná neúplně teda neodpovím na tu otázku, ale já jsem před, a není to tak dávno, vedla bakalářskou práci, která zjišťovala, jaký je obraz knihovníků, jaká je prestiž knihovníků u čerstvých maturantů, nebo u nastávajících, tedy těch nadcházejících maturantů. A zjistilo se tedy, že vlastně ten obraz knihovníka je pořád stejně stereotypní, že to je nějaká paní přísná, taková neúplně šik oblečená, která vás v té knihovně nutí, abyste byli sticha. Tak, takže určitě je potřeba na tom obrazu vlastně zapracovat, protože pak chápu, že ti někteří slabší ve smyslu neméně odvážní se za to stydí. Já se teda nestydím, že jsem knihovníka, taky se označuju za knihovníka, stejně jako Richard, ale takže vlastně neodpovídám na otázku, jenom potvrzu, že nějaká ta propagace navenek je opravdu potřeba. Si myslím, a teďka to řeknu klamu tělem, ale mám rád sport. Takže před 15 kily, když jsem dokonce závodně sportoval, tak mně se líbily vyhrané ztracené zápasy. To znamená, že favorit to má vždycky těžké. Jo? To znamená, my jsme z knowledge managementu. My jsme informační vědci a teďka se od nich čeká nesmírně moc. Od toho knihovníka se často nic nečeká. To je obrovská výhoda, konkurenční výhoda, jo? Obrovská výhoda. Jednak si myslím, vy jste velmi mladá, takže ta situace se změnila díky právě třeba vysokoškolským knihovníkům, kteří chodí mezi doktorandy, mezi knihovníky. Hodně se to změnilo, je to jiné, jako je to asi jako když někdo ohne nos nad Českými dráhami a já s nima pořád jezdím a auto nechci, tak vidím rozdíl před 50 lety, 40, 30, vidím ty rozdíly. Jo, ale samozřejmě reflektuji to, co říkáte. Ale tady bych řekl jednu věc. Ono se to v té společnosti všechno posuzuje podle výkonů, podle vydělaných peněz. Ale vemte si jednu statistiku velmi zajímavou a ta mě přivádí k hrdosti. A to říkám studentům, to říkám i v oboru, že z hlediska práce s informacemi a důvěryhodnosti práce s informacemi. Knihovníci ve světě i u nás jsou na čelných pozicích. Nechávají vzadu novináře, nechávají vzadu dokonce učitele. To znamená, knihovník je obrovská autorita ve zprostředkování těchto kvalitních informací. A na tom se dá stavět hodně sebevědomí. Ano, ne finance. Dobře, je to opravdu těžká situace, ale tato důvěryhodnost třeba to nemá každý. Jo, vemte si, že někdo řekne, já jsem žurnalista, jako dokonce řekne, já jsem politik, no to
třeba si vemte asi v tom žebříčku, jsou ti lidé, jako jo. To znamená, ten knihovník má obrovskou výhodu a já si myslím, že je potřeba to někdy vydržet, což jako je těžké, a pak si myslím, že to je hodně na nás, abychom motivovali třeba ty studenty, že to tak není, zdůrazňovali tu uplatnitelnost, je tam určitě prostor, to, co říkáte, pro větší prezentaci knihoven. Já myslím, že knihovny si už dneska najímají dokonce experty z oblasti public relation, že dělají, učí se takové věci, jako je marketing, dokonce tady v Brně, že jo, jste takový ty partizáni, gerila, že jo, gerila marketing, takže gerily. A teď tyhle ty aktivity jsou nesmírně cenné a já si myslím, že to je otázka času. Je to trošku i celosvětová zážitost a já si furt myslím, že to je konkurenční výhoda. Jako netvářit se jako mistr světa, my všechno vyřešíme, knihovník prostě ví všechno, není to pravda, ale knihovník má tu důvěru, že přivede toho uživatele ke správné informaci, která třeba podpoří jeho kritické myšlení, a na to můžeme stavět sebevědomí. Na těch penězích to třeba se nepostaví se to ani na nějakých třeba atraktivních věcí. Já dokonce říkám jednu věc studentům a myslím to zcela vážně. Oni v určitou chvíli, ty studenti, třeba když chtějí dělat kariéru, a to není nic špatného, a postupují nahoru. A nemyslím, že tedy odstrkávají ostatní nějakým takovým dravým způsobem, ale jdou nahoru, protože mají ty schopnosti, umí analyticky pracovat s informacemi, tak jdou nahoru. Ale naše profese totiž není kariérní směrem vertikálně. Naše profese, a teď to řeknu, je o službě. My poskytujeme služby, my nahráváme i těm úspěšným, kteří jsou vidět, jo, těm mediálním hvězdám, vědcům a podobně. Je otázka jejich třeba slušnosti, vychování, když si vzpomenou, že za hodně může ten knihovník, informační pracovník, ale myslím si, že to je o službě. A že tam musíme udělat často něco, co už Cimrman nazval Cimrmanův úkrok stranu. Jo, to znamená, musíme ustoupit a smířit se s tím, že něco je o službě, není pro každého člověka, který má vyšší ambice, vždycky snadné. Ale je to krásné, právě vynikající z hlediska svobody, vnitřní svobody, je to vynikající startovní dráha, bych řekl. Asi takto. Já bych k tomu řekla jenom pár takových nestrukturovaných poznámek, že jsem poslouchala jak paní doktorku Jarolínku, tak samozřejmě pana docenta. Co se týká těch středoškoláků v té bakalářské práci, tam je možná zajímavé podívat se, jestli oni chodí do knihovny nebo ne, a jestli ten jejich pohled na tu knihovnu je pohledem někoho, kdo si něco myslí a chodil tam před 20-15 lety, anebo to je zkušenost někoho, kdo opravdu do té knihovny chodí. Na druhou stranu my víme, že středoškoláci moc do knihoven nechodí, protože ty výzkumy třeba čtenářské, které se dělají v Národní knihovně, a teď ten poslední, který jsme dělali 2021, tak jednoznačně tam nějaké tendence jsou. Pokud byste chtěli zjistit, jak jsou na tom třeba středoškoláci, kteří studují zase z perspektivy toho formálního vzdělávání, tak i k tomu jsou výzkumy PISA, PIRLS i české, a tam se to jednoznačně ukazuje, že prostě je to generace, která knihovnu musíme, měli bychom nějakým způsobem najít cestu pro ně do ní, pokud vůbec jako můžeme v tuhle chvíli. Ale co se týká toho, co říkala Anna, proč jako se stydí nebo tak. Já si myslím, že v tomhle období ještě mnoho vašich spolužáků, fakt jste mladí a mám v tom věku dcery, takže no, fakt to vnímám i z pozice toho, jak přemýšlí o tom světě a jak si hledají svoje místo na něm, tak si myslím, že tohle je profese, že knihovnická profese je profese, a teď možná zase to řeknu hodně zjednodušeně, kde není takový tlak na výkon v nějakém tempu. Jo, můžeme se bavit o tom, že všichni pracovaní. Ano, to je jako jiná věc. Ale jsou prostě profese, kde člověk poměrně v mladém věku se dostane do prostředí, kde je pod obrovským tlakem na výkon, který je dlouhodobý a tak dále. Je tam obrovský tlak na nějakou zodpovědnost, na nějaké opravdu už velmi vysoké úrovni. A mám několik studentů, bývalých absolventů, kteří třeba u mě psali i diplomové práce a chtěli do knihoven, směřovali do knihoven, a já jsem se jich ptala, proč vás to
profesní směřování zajímá. A oni mě často, několik z nich mě řeklo, já jsem si vyzkoušela práci ve firmách, prostě v korporátu a já bych chtěla mít zaměstnání, kde mám nějakou vnitřní svobodu, to je to, co říkal Richard, a kde opravdu můžu uplatnit nějaké své třeba empatické, charakterové znaky a tak dále, které jsem v tom prostoru, kde jsem se pohybovala předtím, prostě uplatnit nemohl. Čili asi je to ohledání toho, kdo jsem, a o nalezení toho svého vnitřního, opravdu toho hodnotového já, kterému pomáhá i to, že si spoustu těch profesí může student v průběhu toho vysokoškolského studia vyzkoušet skrze různé stáže nebo brigády. A potom třeba sám přijde na to, že opravdu ta služba pro někoho druhého je hodnotou, která ho naplňuje, aniž o tom třeba předtím věděl. Takže za mě je strašně důležitý, abychom vlastně ten svět náš, ten akademický, co nejvíc propojovali s tou praxí, aby se vlastně ti naši studenti dokázali do těch prostor knihovních vstoupit, chvilku tam byli a měli možnost si tam prožít nějakou část toho svého studia, reflektovat ji a třeba vlastně se nad tímhle tím zamýšlet, co jsou vlastně ty hodnoty, kterým ve knihovny stojí za to jít pracovat. Dobře, děkuju. V ideálním světě bychom se teď všichni zvedli. Našli si nějakou příjemnou zahrádku, tam si každý poručili něco k jídlu a k pití a pokračovali v té diskuzi do pozdních nočních hodin. Ale myslíte, jo, já myslím, mě napadla první úplně jiná zahrádka. Ale protože nežijeme v ideálním světě, tak chci poděkovat našim diskutujícím, paní doktorce Jarolínkové, panu docentu Papíkovi a paní doktorce Mazáčové za diskuzi. Bylo to skvělé. A vám ostatním všem, že jste toho s námi prožili a vyslechli si to. A zase ze Berky na nás. Děkujeme vám. Děkujeme. Je 13:40, což je úplně skvělý čas, takže já moc děkuju moderátorce Pavlu, jak byla přesná. A mě zbývá teď už jenom uzavřít letošní ročník narodního semináře informačního vzdělávání. Tak bych vám všem moc chtěla poděkovat, že jste přijeli, že jste se připojili i online. Těch online připojených bylo letos opravdu hodně. Já jsem to nečekala, že vás bude tolik a opravdu jsem doufala, že bude trošku víc lidí tady s námi v našem krásném univerzitním, akademickém, filozofickém prostoru. Ale svět se mění, informační prostředí se mění a je také tomu třeba přizpůsobovat i vzdělávací aktivity. Byť ty komunitní, které jsou založené na tom, že se lidé vidí fyzicky, myslím, že jsou pořád to důležité, co bychom měli podporovat a to budu snažit. Takže děkuji všem, že jste přišli. Doufám, že si prožili zajímavé hlavně jeden den, že jste získali něco nového do svého profesního portfolia, třeba i nějaké nové kontakty jsou hodně důležité. Děkuju také všem organizátorům, kteří se podíleli na to, že jsme to zvládli, tak jak jsme to zvládli. Oni tady všichni nejsou, ale já jim ještě poděkuju osobně. A děkuju také svému kolegovi z programového výboru konference, že jsme dokázali dobře vybrat toho, koho oceníme a že jsme dokázali vás vlastně sem přijmout a počasí nám také přálo. Takže učící knihovník je stále velké téma. Je vidět, že těch témat, co jsme otevřeli, tak by bylo možné otevřít ještě více a já věřím, že se k kontextům, které jsou s vaší profesí, ať už se pohybujete ve veřejné knihovně, akademické nebo v nějaké jiné spjaty, takže se k tomu budeme ještě vracet a zase najdeme nějaké zajímavé téma, které třeba se jde i z vašich potřeb a budu moc ráda, až v tom evaluačním dotazníku třeba i vyjádříte nějaké potřeby z hlediska téma, která byste chtěli, abychom tady na těch fórech otevřeli a třeba nějaké platformy, kde by bylo více třeba i prostoru na ty diskuze, pokud je považujete za důležité. Určitě ano. Takže ještě jednou moc děkuju. Mějte se hezky. Přeji šťastnou cestu do všech míst, kam se vracíte, ať už je to 10 km nebo 400 nebo i více. A těším se zase někdy na shledání při nějaké pěkné příležitosti. Mějte se hezky.
Pardon, já to zase schytám, že mám poslední slovo a určitě budu mít na talíře od různých kolegů. Ale vlastně to, co bych chtěl zdůraznit, je skutečnost, že až do předminulého století mezi slovy práce a utrpení neexistovala žádná jazyková rozdílnost. Práce a utrpení bylo to též. A já bych chtěl moc poděkovat Pavlíně za tu práci, která byla utrpením, a za to, jak pokračovala celou konferenci, jak uřídila velké množství studentů. Chtěl bych poděkovat nám, Pavlíně, za nás, za všechny, kteří jsme tak uslízávali smetanu, za to, že jsme přišli, sedli si, něco jsme řekli, anebo něco odmoderovali, až to bylo pěkné a velké díky.